Ty Blanka, proč říkal si něco jiného? Pane bože, proč už nejste kdekoliv jinde a nemilujete se? Přestaň. Promiň. Já nechci nějak uvádět do rozpaku, ale ty jsi prostě úžasná žena, ty máš všechno. Ty jsi mladá, krásná, inteligentní, empatická, kreativní. A ta tvoje energie. Nejlepší je, že ona to o sobě vůbec neví. Přestaň, to musí být Vandě hrozně nepříjemný. Já s ním ale souhlasím. Ona se mnou ale souhlasí. My jsme prostě na tohle s Vandou hodně citliví a ty nás jednoduše odzbrojuješ. Já myslím, že kdybys tady nebyla s Petrem, tak bychom tě prostě lákali k nám domů.